sa vyzliecť. Ne. Dodo ju tu chcel vyzliekať Evu, že čo ti je zima, čo si taká naobliekaná. Keď si tiež nie som úplne zvyklá, jak brzo vstávam. Ja sa priznám, že som strašne tak, že spím třeba do 10. Uh-huh. Tak ja teďka ešte spím. Vážne? Čiže spustí vyšetrič? Dobre, aspoň to môžeme dávať otázky na telo. Automat pojere. Dobre, takže Evička Farná a Sabina Křováková, to sú dve dámy, ktoré sme spomínali, teraz ich tu máme a naozaj prídu na Slovensko, budú koncertovať, Sabinka bude predskokankou Evičky Farnej. No dobre, tak môžeš dať si prvú otázku na telo, že či úprimne odpovie. Jaj? Mm. Ale poďme najskôr o tých koncertoch. Najskôr o koncertoch a potom poďme na také tie štiplavejšie otázky. No tak trošku ponapínajme predsa na televíznych divákov pri televíznych obrazovkách. Takže, prvýkrát také veľké koncerty, Eva, na Slovensku. Už teraz, koncom novembra však, ak sa nemýlim. 18. novembra teda v Bratislave na Pasienkoch a 23. v Poprade. Jedeme se Sabinkou a vzala jsem Sabinku jako přeskokanku, protože to vyhrála Superstar a jak jsem slíbila před soutěží, že bych chtěla i po soutěži nějak jako, jakkoliv pomoct těm lidem, tak doufám, že třeba Sabina přitáhne. To je pěkné, ale nebojíš se, že si vlastně takto ťaháš konkurenciu? Víš, že vďaka tebe možno ta Sabina raz bude úspěšnější jako Eva Farn? Já, no tak samozřejmě, tak jako já ji tam beru. Skočit. No. Jo, že já si myslím, že jsme s Evou jako každá jiná a že jako, že tohle to nehrozí, že já se jedu jako svoje a Evička svoje. A že jsme každá jako jiná. Tak si jedem společně. No, jako, že si myslím, že jako by tohle to nevadí, teda já si myslím, že jsme každá jiná, každá děláme jinou hudbu a že jako každá, že tohle to nehrozí, si myslím. A konkurence ve zpívání, co je to jako, to je přece o tom, co se komu líbí. To jako. Ve smyslu konkurence může být vyžování, když někdo dojede fakt bez žádných diskuzí první do cíle, ale ve zpívání to o tom, co se komu líbí, takže tam to nezmění. Já myslím, že Evička má fanoušky, já se je získávám, takže nějaký, takže myslím, že tam tohle nehrám. No, já bych zdůraznil, pardon, len to, že to bude prvý samostatný koncert, alebo koncertovanie prvé samostatné na Slovensku, tak najprv som si hovoril, že prečo až teraz, čo sa stalo, že zrazu teraz tu budeš koncertovať? Tak už jenom protože je člověk, který chtěl zorganizovat ten koncert, což mě zase samozřejmě moc těší. A těší mě, že budu na Slovensku, protože fakt zbožňuju. A to teďka bez toho, aniž bych se vám chtěla vtírat, fakt zbožňuju slovenské publikum, protože jsou tak otevření lidé. A hrozně se na to těším, protože jsem tady dlouho nebyla a protože chystám novou desku, chystám singly a nikdy jsem na Pasienku nehrála. Mm-hmm. Takže se moc těším a jsem ráda, že si to užiju, že se Zabču aspoň na sama. A Zabču, ty máš za sebou aj prvé CDčko, vyšlo ti skoro po Superstar CD. A ako bolo úspešná, alebo ako je úspešná, ako si spomínala? Tak CDčko bolo teda rýchle natočený, rýchle naspívaný, úspešný bylo, ale ja sa teším na svoje vlastní CDčko, kde budú moje vlastní písničky, vlastne teďko mi vyjde single. Teďka mi vyjde single a na jaře CDčko a tam už budou jako moje písničky, tak doufám, že bude úspěšný už jako moje písničky, protože tady jsem zpívala covery, že jo. No, budeme držať palce, ale keď už tu úspěšnost rozoberáme, tak ideme na tie štiplavější otázky. Já bych som presne to chcel vedieť, že koho budete mať so sebou na turné, to znamená, ja neviem, svojich priateľov, frajerov. Jasinka, tatínka. Tak o tebe sa Evička dosť písalo, nie? Aj s Ičom, ja viem, že to je stará téma, jo, včera ale teraz vôbec nevieme, čo sa deje. Ja som, říkala som sa, že sme jeli do Bratislavy vlakem, tak si říkala, že napíšem Ičovi, tak som mu napísali a som ho pozdravili, sme v Bratislave. Ale ne, ja si vemu na koncert kapelu a ja to mám ako přítele i kapelu v jednom, takže... Uh-huh. No a stretneš se s tím pčelarom na nějaké kávě, nestretneš? Nevím, já jsem ho pozvala na koncert, takže možná dorazí s kapelou, ale, uh-huh. Ale jakoby kluka mám jiného, no. A jakého? No já jsem řekla, že si to přivezu jako kapelu zároveň s klukem, já to mám tak jako dva v jednom, takže... Tvoj kalan je v kapele. Ano. A poznáme ho? Nevím. Na čo hra? Tak toho asi poznáte, pozor. Povedz. Ne, to je jedno. To je moje. Gitarista, bubeník. Tak máte na výběr z pěti, no? Tak můžete střílet. Dobre, Dodo, tak už nebuď zas až taký. Dobre. Keď rozprávame o úspechu, tak niektorí tvrdia, že ak je žena atraktívna, tak bude aj úspešná. Evi, myslíš si to aj ty? Ako ty vnímaš to, že rozpráva sa o atraktívnych ženách, že to majú v živote ľahšie?
to je strašně kontroverzní téma, protože si myslím, že jednou to tak je, jednou tak není. Myslím, že některé ženy to můžou mít lehčí a zároveň některým se neodpouští, jako. Takže ako je to v tvojom biznise, protože predsa len si žena, ktorá je na obraze, ktorá je na titulkách časopisov, ktorú ľudia poznajú, si pekná, si kočka, darí sa ti. Já bych se neskromně mohla říct, že se mi daří, protože Bůh nade mnou drží ruku, ale fakt pěkná nejsem, takže já to nemůžu. Ale přestaňte, já mám doma zrcadlo, takže děkuji. Jo, děkuju, to je super. Můžeme teda, dobré, jako krása samozřejmě, je to věc vkusu, je to relativná věc, to, co nám se páčí tu, možno v střední Evropě, to se možno nepáčí Mexičanům a tak dále, ale co si ty myslíš na tému, atraktivná žena to má v životě lehčí? Co si myslíš sobě, má to lehčí nebo ne? Ty je propověd. Já všechno konzultuji, my se nemluvili, že budeme vidět. Já tímhle věcma nepřemýšlím, já teď přemýšlím, jak mi vyjde ten single. Ale vám určitě někdo musel povedat, že ty to máš v životě jednoduché, že ty jsi hezká, že ty to máš takhle, jednoduché. Takhle, já bych to přirovnala trošku k tomu, jak je člověk populární. Občas se mu něco může odpustit, ale občas, když něco, jako, já to řeknu slušně, pokaká, tak to může být o to horší. A ještě mu dají víc než normálnímu člověku. Takže jednou je to takhle, jednou je to takhle. Z pozice hezké holky to neznám, protože se tak necítím a ani tak nejsem vnímána. Takže to bych se zeptala jako jiného zmištěra. Ale zase povedzme si, je důležité vo vašem biznise, okrem toho, že viete aj spievať, že aj nejak vyzeráte, máte nejaký imidž. Aj to je asi dôležité, nie? Veď si bola predsa porodkyňou v Superstar. Tam sa to hodne probíralo, môj imidž. Tak ale nie len tvoje vlastne, ale aj speváčky, ktoré tam boli. Jo, ale neviem, tak toto je jakoby potkání se víc faktorů. Jde o to, že nejde spíš o to, jestli je krásný nebo není krásný, ale jestli je sympatický, jestli dobře působí na co vyzařuje. Charisma, to jestli fotogenický, jak dobře vypadá na kameře. To, že vypadá dobře na kameře, neznamená třeba, že na live jako je nějak strašně pohledný nebo naopak. Takže to je dost, ta kamera dělá svoje a myslím si, že v tomhle biznesu se musí potkat víc faktorů. Což se tady potkalo. Podle mě třeba, kdy jako co ten člověk vyzařuje, jako zpěvačka je pro mě důležitější, než jestli má ksichtík takový nebo takový, to teda pro mě. No. Ještě tak zkusme konkrétně, například, ale bude to muž, tamto, Richard Sacher, náš další host, tak zkuste vypovedať, že či má šancu uspět jako zpěvák. Čo vieme, že on je aj spevák, ale že či vlastne svojím výzorom má takto šancu uspieť. Ja si priznám, že som neslyšela tady pána hlas, takže ja to říct nemôžem. Tak Richard, daj niečo, daj nejakú tvoju. Nieco zaspíva. Na jahody mražený, to spíva. Poslala mne moje dívka pro jahody červený. No, to stačí. Dobré. Tak to je dobré. Já už jsem zvedaná, takže můžete. No a tak možno, že sa objaví aj na turné. Ešte raz teda pripomíname 18. novembra Bratislava, 23. novembra Poprad. Děkuji, ano. Tak nech vám tie koncerty vyjdu. A nech ťa nezatieni, Sabinka. Rozbijem to tam v obě. Počkajte, ale toto máme teraz ešte pripravenú jednu fotografiu. To je taký kvíz pre našich televíznych divákov. Odmenu žiadnu nečakajte. Máme tu tiež fotku kapely, tak čo si myslíte? Jo. Kto je tam ten chlap Evy Farnej? Tak vážení, tak to je moje první kapela, ona vůbec není aktuální. Vůbec, ale už 4 roky hraju s jinou kapelou, ale ten kluk, já jsem chodila totiž, to je můj první kluk, ten kytarista. Ten v brýlích, ten úplně na Marku. Ten exotický, no, ten byl můj první kluk. Ten největší tam. Dobré. Ten největší, ale to už jako já nějak asi na ty kytaristy, no. Takže to je děkujeme ti, Evy. Je, to jsem řekla. Ano. Prečo to zaznělo, děkujeme velmi pěkně. My zase půjdeme. Pojďte, takto s námi do kuchyně. Ráňajky si treba dát.